Ahoj děti, tak jsem v další české zoo, tentokrát ve Dvoře Králové. Rádo bych vás seznámilo s okapi pruhovanou, která se jmenuje Ebony. A tady ji máme. Je to unikátní bájné zvíře, které pochází z rovníkové Afriky. Jinak se jí také říká tajemná pralesní žirafa. Jejími jedinými příbuznými jsou totiž žirafy. Tohle je Žaneta, neboli orangutan bornejský. Žanetě je už 36 let a je mnohonásobnou maminkou. Fred, tak si nechá říkat gepard, kterého můžete spatřit ve velkém travnatém výběhu. A to už jsem u lvů indických. Věděli jste, že lvy jsou jediné kočkovité šelmy, které žijí společensky ve smečce? Poslední moje zastávka je u nosorožce Jessie. Více se o Jessie a ostatních zvířátkách dozvíte ze sběratelského alba Hrátky se zvířátky, které si můžete pořídit u Alberta. Ahoj, příště!